Michal Lušovský podlehl v prvním kole kvalifikace na ITF Ústí nad Orlicí. Vlastně podlehl 3-6, 2-6 proti Slovákovi Davidovi Brnovi. Michale, tak jaké bude hodnocení toho zápasu? Tak, nebyl to asi tak úplně hrozný zápas. Jako nehrál jsem špatně, soupeř nedělal tolik chyb. Mně teda vůbec nefungovalo podání, včera jsem ani nehrál. A celkem dost chyb jsem dělal, no, tady v tomhle tom počasí, že pršelo předtím ty kurty pomalý, míčky. Nevím, takové zvláštní, jako moc tvrdé možná asi na mě, ale nebyl to špatný zápas úplně. V čem si myslíte, že byl rozdíl mezi vámi a soupeřem? Tak asi jenom v těch chybách, jako si myslím, že to nebylo tak, že bych jako hrál nějakou třídu hůř nebo něco, to bylo na stejno, ale dělal jsem hodně chyb. Moc jsem se do toho asi snažil chodit, jsem to měl trošku držet, no. To bylo asi v tomhle. Už v úru jste zmínil ty podmínky tady, vlastně ráno pršelo, kurty byly nasáklé vodou, míčky vůbec nelítaly, tak tohle vám asi vůbec nesvědčilo? Ne, to není nic pro mě, v tomhle tom já jako moc neumím hrát, to se ještě musím dobře naučit tady v tomhle hrát, no, aby to vycházelo příště. Jaké si vzít ponaučení z tohohle zápasu? Tak, asi ještě trošičku do toho dát možná víc, jako snažil jsem se dost, ale furt možná inačí, zvolit inačí výplet, jakože tenzi na to. A možná by to bylo trošku lepší. Ale asi na vaší straně nepanuje nějaké velké zklamání? No, tak mě to, já jsem tady jako neměl, já jsem prostě si zavolal, jestli se dostanu nebo ne. Nakonec to vyšlo, tak jsem si zahrál dobrý zápas a vůbec mi to jako nevadí, že jsem prohrál. A myslíte si, že to v tom může hrát roli i to, že jste si včera nezatrénoval, jak už jste říkal? Je to možný, možná trošičku to podání, tam v tom byl hodně velký rozdíl, tam jsem jako byl lepší jednoznačně teda na returnu než na podání, takže v tomhle možná byl trošku rozdíl, že jsem aspoň si včera trošku nezaserviroval, no. To možná bylo tím. A na jakých dalších turnajích vás můžeme očekávat? No, teď jsou ty dva další futury, tam asi nepojedu, asi spíš budu jenom trénovat, možná si zajedu někam jinam. A pak asi Pardubická, nebo před tou Pardubickou jsou vlastně ještě Slovensko. Tak spíš tam, pak Pardubická a po Pardubické ještě jedno Slovensko a možná ještě někam vyjedu, uvidím. Teď se teda chcete soustředit především na tu Pardubickou? No, asi určitě, to bude takový tak poslední, vlastně, co si to můžu zahrát tenhle rok, takže se na to budu asi nejvíc soustředit, no, abych tam urval co nejlepší výsledek. Co budete brát na Pardubické juniorce jako úspěch? Jako úspěch? Nevím, asi semifinále. Jako samozřejmě tak nejlepší by to bylo vyhrát, jo, tak to asi úplně tam nemířím, i když nebylo by to špatné. A v deblu samozřejmě s Martinem Šimečkem taky něco urvat. Michale, díky moc za rozhovor a dalších turnajích přeju hodně štěstí. Děkuju.